čím víc je si člověk vědomý sebe sama, to znamená, čím víc je napojený na svoji bytostnou podstatu, tím víc cítí tu vzájemnou propojenost s přírodou, s ostatníma lidma, s ostatním životem. Když mi je dobře, šel bych zatím, když mi je blbě, tak bych se zamyslel, čím to je, že mi je blbě. Já bych to prostě zreflektoval a šel bych dál. Přeji krásný večer všem a mé jméno je Pavel Filip a za tým Enterzone vás společně s Ondrou Hýblem vítáme v našem už 17. živém vysílání, kam si vždycky zveme zajímavé hosty. Jak už určitě víte, tak dneska to bude na téma, jak na udržitelnou firmu, jak vůbec, obecně žít udržitelný život, a povídat si budeme s autorem knihy Peníze nebo život, nebo taky 13 tisíc dní, anebo taky úplně nejnový, je to pořádná bichle, Dobrý život ve stínu konzumní společnosti, na kterou se určitě chystám. A díky tomu, že jsi udělal náš čas. Ahoj. Ahoj, ahoj. A já bych chtěl teď dát slovo Tomášovi, jestli můžeš jenom krátce o sobě něco říct, co tě vůbec baví, co konkrétně děláš, a třeba kdyby tě někdo konkrétně neznal, ale já věřím, že spoustu lidí tě tu zná. Takovýhle těžký úkoly na úvod mi nemůžeš dávat, to já neumím. Já toho dělám hodně. Teď sedím naproti své zahradě, takže bych řekl asi, jako, že rád zahradničím, že se raduju z toho, že konečně začíná jaro. Když se podívám do předpovědi počasí, tak to vypadá, že by se mohlo i oteplit a že už se mi to docela klube, jako většinu rostlinek a semen mám v půdě. A jinak dost času věnuju psaní, vydávám knihy, různě se snažím propojovat lidi a jsem otcem dvou dcer a manželem své ženy. Tolik asi na úvod, ale tohle opravdu neumím. Super, super, díky moc. Já myslím, že spoustu lidí už možná trochu i víc. Já si vzpomenu, když jsem četl právě tvoji první knihu Peníze nebo život a pak jsem ji věnoval mému otci, tak si pamatuju s takovým rozechvěným hlasem jsem mu dával, jsem si říkal, jestli tomu vůbec bude rozumět. A možná je to vlastně jeden z takových prvních kroků nějakého, když to řeknu, osobního rozvoje mého, protože i ta kniha mi hodně dala. Já bych se ještě jenom zeptal právě nějakou navazující otázku, jestli můžeš jenom stručně, já vím, že to je asi těžký, říct nějakou svoji cestu vůbec, jak ses k něčemu takovému dostal. Vím, že to je dost obsáhlá otázka, ale klidně řekni, co tě k tomu napadne. No, napadá mě asi to, že jsem vyrost na malém městě v době, kdy se žilo tam, kde se bydlelo. Vyrost jsem hodně v soběstačnosti, ovlivnili mě hodně babičky a žil jsem vlastně, podobně jako teď, jsem žil v bytovém domě, kde bylo 20 bytů, obklopený lidma, který pro mě nebyli cizí. Byli to tety a strejdové, jo, ty sousedi, myslím. Jinak ke svým pokrevním tetám a strejdům jsem to vlastně měl přes pole a přes půl města. A to byl vlastně, řekl bych, začátek, důležitý úsek mý cesty, který jsem až časem pochopil, jak důležitý byl, protože se to momentálně snažím žít znova, i když v kontextu, který vlastně tomu úplně nepřeje. Pak jsem strávil x let v zahraničí, což mě pomohlo vidět tu naši kulturu jakoby z odstupu a spoustě věcí jsem se začal následně divit. Důležitý úsek bylo 8 let v korporacích, kde jsem vlastně se to snažil daleko dotáhnout, až jsem to dotáhl do doktorské ordinace. A teprve potom, co jsem z toho vystoupil, tak jsem zase začal vlastně jako se divit tomu, v čem jsem to byl a jak vlastně tyhle ty organizace fungují a jak málo o nich víme. Vlastně do dneška se divím, jak obrovskou slepou skvrnu ve společnosti máme v pochopení toho, co je to korporace, co je to firma, proč vůbec podnikat a jestli existují vůbec nějaké alternativy tomu, jak se dneska podniká. Tak asi tyhle tři úseky bych vlastně z toho svého života vyndal k tomu dnešku. Super, super, díky moc. V tomto rozhovoru vlastně budeme, nebo spoustu otázek už jste nám poslali v rámci registrací, takže díky moc, přišlo jich asi, já nevím, 45 možná dohromady, takže děkuji moc za otázky. Určitě, jak říkal Ondra, můj kolega, tak můžete pokládat ty otázky přímo sem. A já můžu hned vykopnout tady úplně první otázkou a Michála se tady právě ptá, jak to vnímáš ty z pohledu třeba mladých lidí, z pohledu nějaké udržitelnosti, z pohledu firmní kultury, jak oni vnímají
jak ty to vnímáš? Posouvá se to někam dál? A to bych potřeboval ještě líp pochopit, na co se ptáte. Jakoby mladí lidi, jako sune se všechno. Jestli se ptáš, jestli se něco posouvá, tak všechno je, to víme, že jo. Teďka v tom covidu spousta věcí se zastavila, ale na druhou stranu spousta věcí se dala jako do pohybu. Hmm. A pak, když slyším to slovo udržitelnost, tak poslední dobou ve společenství Slušná firma, to tady vlastně ještě nepadlo, to je jeden takový, řekl bych, možná můj nejdůležitější projekt teďka, kdy se snažíme vyhledávat, propojovat, podporovat organizace, které v Česku existují proto, aby vyřešili nějaký společenský problém, který nepodnikají jenom proto, aby zmaximalizovali nějaký zisk. A tam se poslední dobou bavíme dost o tom, že vlastně není moc věcí, které bychom chtěli udržet a že teda bychom se neměli bavit o udržitelnosti, ale spíš o regenerativnosti, že spíš je třeba přicházet s přístupama, který zlepšují kvalitu života, který je to hezky vidět třeba v zemědělství. Na tom se to dobře vysvětluje. Kdy máte na jedné straně takový to průmyslový zemědělství, který stojí na pesticidech, takový ty hluboký orbě, na pole nahlíží jako na továrny, zvířata jsou prostě vlastně taky jako položky v účetnictví. Pak existuje ekologické zemědělství, kde už je to bez těch pesticidů, traktory jsou menší, zvířata jsou na volno. A pak, když jdete ještě dál, tak je regenerativní. A to regenerativní vlastně se snaží nejenom nám zajistit jídlo, ale vlastně zvýšit kvalitu půdy, zlepšit kvalitu vody, zlepšit vlastně schopnost krajiny udržet vodu a tak dále, tak dále. Prostě další parametry. Tak mně přijde možná ještě, když se tady bavíme o udržitelném podnikání, že možná je potřeba se bavit o tom regenerativním. To jest, jak podnikat tak, aby jsme zlepšovali život. Nejenom, aby jsme něco udrželi. Mm-hmm. A teď možná, vy jste teda říkali 45 otázek a máme 45 minut, z čeho už jsme 9 vyčerpali. Tak nevím, jak na to, jsem trošku nervózní, ale... Já myslím, že úplně zdaleka všechny nemusíme zodpovědět, prostě vidíme, věříme to, co z toho bude dobrý. Já hned mám ještě druhou otázku tady a to se ptá Honza. A protože vím, že ty hodně cestuješ, je konkrétně nějaká zem, která ti přišla, že z pohledu tý, právě té cirkulární ekonomiky a cirkulárního způsobu a udržitelnosti toho je nejbližší k tomu, co dejme tomu ty si říkáš, že by, jak by to asi konkrétně mělo být? No, já myslím, že obecně, to je zase obrovský téma tohle, ale obecně jakákoliv země globálního jihu, kde se žije ještě v souladu s nějakýma přírodníma rytmama, akorát zase většina těchto zemí je vyrabovaná a slouží jako továrna pro země globálního severu, to znamená pro ty bohatý. Ale když bych se podíval do těch bohatých zemí, tak bych se díval asi na Nový Zéland, do Skandinávie obecně, na Island. Spousta věcí mi přišla v obrovsky inspirativní v Japonsku třeba. Takže třeba tam. Já zkusím teda takhle vždycky něco jako vzhledem tomu času jako vypálit a když tak jasně. Se to nějak jako doplní nebo... Super, díky moc. K tomu vlastně mě tady hned napadá další otázka. Píše, nebo ptá se tady Kateřina a ona právě v její firmě, co jsem pochopil, tak už vlastně se snaží držet nějaký principy právě udržitelnosti, udržitelný firmní kultury a tak. Jestli je něco, co bys jako doporučil, jaký jako nástroj dát do ruky? Nevím přesně, jak to úplně to ona myslí, ale prostě, protože si dokážu představit, že spoustu lidí, kteří přijdou přímo do firmy, tak je možná pro ně jakoby těžký, jestli jsi někdy takhle nad tím přemýšlel, jak to třeba tím lidem vysvětlit. No, já si myslím, že to je jako především filozofická otázka k zakladatelům nebo k majitelům. Ptal bych se na to, proč žijou a proč podnikají. A dbal bych na to, aby pracovali na sebe poznání svým, z čehož vyplyne nějaký sebevědomí. A myslím si, že čím víc je si člověk vědomý sebe sama, to znamená, čím víc je napojený na svoji bytostnou podstatu, tím víc cítí tu vzájemnou propojenost s přírodou, s ostatníma lidma, s ostatním životem. A spousta věcí vlastně je najednou jasná. Jo, já najednou vím, proč podnikám. A na druhou stranu, čím víc jsem odpojený od svých bytostní podstaty, to znamená, cítím, že mě občas bolí břicho, cítím různý, že tělo vlastně k nám promlouvá neustále, ale my vlastně ty signály neumíme číst
a čím méně umíme číst, čím víc jsme odpojený, tak tím víc vlastně cítíme nějakou jakousi prázdnotu a tu prázdnotu pak plníme věcma zvenku. To znamená, snažíme se to daleko dotáhnout, kupujeme si věci, v podnikání se snažíme vydělávat a předhonit ostatní podnikatele, aby jsme v těch žebříčcích byli prostě vejš. A to je vlastně začátek konce, že jo? To je vlastně důvod toho, proč jsme v takové šlamastice, protože jsme odpojení od sebe, od přírody, od své práce a jeden od druhého. A proto vlastně jsme v pasti toho konzumu a růstu. Že jo? A jestli něco musíme opravit, tak je to právě to znovu napojení se na sebe, což je něco, co musí začít především v rodině a pak ve školním systému. Když se kouknete na školní systém dneska, tak vlastně tam je hlavním úkolem nás od té bytostné podstaty odpojit, tak aby jsme byli poslušní zaměstnanci, protože my potřebujeme ještě dneska po těch 250 letech, že ono to byl vlastně jako účel povinné školní docházky pro tehdejší impéria získat dostatek poslušných vojáků a poslušných dělníků k pásu. A ten účel se dodneska nezměnil, takže pokud my tohle nezměníme, tak vlastně spousta těch debat o udržitelném podnikání bude vlastně jenom, to budou keci, jo? To bude akademická debata, která nikam nepovede. Musíme se prostě znova napojit na sebe. Potřebujeme fakt jako revoluci v tom. Já musím je rozumět. Jasně, díky moc. Já koukám, že už tady máme první otázku od Matěje. Můžeš, Ondro, prosím položit otázku? Určitě. Matěj se ptá, ahoj Tomáši, a já to teda takým způsobem ještě hodím. Tak, ahoj Tomáš, dokázal bys identifikovat, kdy člověk je připraven vytvořit něco svého, když už i se i nyní snažím měnit firemní kulturu jako zaměstnanec? Děkuje. Já zase nevím, jestli úplně jako rozumím, jo. Taky jsem snažit, na to koukal. Já zkusím trošku přemýšlet nahlas. Snažit se měnit firemní kulturu jako zaměstnanec, jak já těm slovům rozumím, mi přijde marný. Nebo nevím, jo, že pokud je to taková ta veliká firma, myslím si, že z pozice zaměstnance ta moje možnost ovlivnit, jak ta firma funguje, je jako velmi omezená. Pokud je to korporace, veřejně obchodovatelná firma bez konkrétních vlastníků, tak tam je jasný účel. Je to jako kladivo. Prostě kladivo má prostě zabíjet hřebíky. Smyslem firmy je maximalizovat zisk pro vlastníky. Tečka. Tam vlastně není žádný řešení společenských problémů, žádný prospěch, nic takového tam prostě není. A co my můžeme jako zaměstnanci, i možná pokud, že často i CEO je zaměstnanec, pokud jsme ve veřejně obchodovatelné firmě, tak si to tam můžeme udělat hezký. A to je taky všechno. Můžeme si udělat nějaký chillout, zasedačky, můžeme si koupit lepší auta, pozvat si tam nějakého fajn kuchaře, ale jako tu firmu nezměníme. Jo. No, a pak tam byla otázka, kdy je člověk připravený. To nevím, to musí člověk vidět sám podle sebe. Díky moc. Já koukám, že teď děkujeme samozřejmě za otázku, klidně můžete pokládat další. A já koukám, máme tady zajímavou takovou otázku od Kateřiny a ona se ptá třeba, protože ví, že vlastně provozuješ nakladatelství, tak jak třeba ty vůbec pohlížíš na tenhle ten svět nakladatelství a vydavatelství z pohledu právě udržitelnosti? Jí to třeba přijde jako, že to je špinavá branže? Jak ty na to pohlížíš? To mě taky zajímalo. Hele, od konce roku 2016 se tomu celkem věnujem. Myslím, že základní věc, kterou si musíme uvědomit, je, že každá firma škodí, že jediná udržitelná firma je žádná firma. Jo. Pak je otázka té regenerativnosti, tak pak, když nemáte firmu, tak nemůžete regenerovat. Takže, jak říkám, od roku 2016 v tom tématu nějak ležíme a mám pocit, že to se mnou je aspoň tak, že kdykoliv otevřeme nějaký dveře, kdykoliv se dozvím o nějakým tématu, třeba jak se vyrábí papír, nebo odkud ten papír je, nebo jak je to s lepením, jak je to s šitím, jak je to s barvama, tak vlastně přijdu do místnosti, kde je x dalších dveří a vlastně nevím. Snažíme se podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Máme kolegu Péťa Hanuše, který se vlastně tomu ekologickému Česku věnuje,
nevím o nikom, kdo by byl v Česku takhle daleko, takže díky němu my máme spočítaný třeba, kolik ušetříme díky tomu, že tiskneme na odpad, že my netiskneme na jakoby novej papír, hledáme optimální vazbu. Myslím si, že problém v té branži je v tom, že je to vlastně postavený hodně na manipulativním marketingu. Jo? To znamená, že my hrneme ty knížky buldozerem, stejně jako hrneme v oblečení, supermarkety hrnou jídlo, automobilky hrnou auta. Když se podíváte na typický e-shop, tak nebo i nakladatelství, tak první, co se udělá, nakladatel vydá knihu, a myslím, že to není jenom v Česku, a první, co udělá, je, že přeškrtne cenu, kterou si vymyslej, oni si tu cenu vymyslej a napíšou tam novou. Takže vlastně manipulace od samého začátku. A v důsledku toho, čím víc my vlastně lidi manipulujeme do toho, aby kupovali něco, co nepotřebujou, tak se nám hromadějí věci, které vlastně bychom si normálně nekoupili, kdyby tam nebyla ta výhodná nabídka, že jo. A místo toho, aby ty knihy nás inspirovaly, těšily, bavily, že jo, knihy mají vlastně spoustu, otevírají oči, otevírají obzory, propojují lidi, tak my je dost často konzumujeme. A dost často tak, že si jima zaplníme, tady vidíte za mnou, že prostě si to koupíme do té knihovny, protože to přeci musíš, ty to ještě nečet, to musíš mít, že jo. Takže je tam, bych řekl, jako spousta systémových problémů, které jsou vlastně v každé branži, v té dnešní konzumní společnosti. A no a tak, jo, že by se o tom dalo povídat dlouho. A my se snažíme prostě v tom malým, že jo, my jsme firma vlastně o dvou lidech plus 10 dalších na nějaký jako projektový bázi a prostě se snažíme ten dopad negativní minimalizovat tím, že to děláme, jak to děláme a hledáme cestu. A jak říkám, čím víc dveří otevřem, tím víc vlastně nevíme. Mm-hmm. Díky moc, já jsem čistě náhodou vlastně projektant papírenských závodů, takže jsem vlastně trochu v té branži taky, takže určitě hodně to postavený právě na tom, jak vlastně ten papír se vyrábí a jaký typ papíru je vlastně hodně potřeba. To znamená, papír může být obrovskou šířku od toho, jestli je to křídový papír, kde je potřeba spoustu chemie, až po papíry, které jsou opravdu jenom pomletý a znova naletý, kde vlastně se nespotřebává téměř žádný nějaký další materiály do toho. Takže to je určitě super, že takhle nad tím přemýšlíte. Ještě jestli můžou, často se nás lidi ptají tím, jak si s tím hrajem, jestli teda není ekologičtější e-book. A to se mě třeba nepodařilo vůbec dohledat tím jak vlastně ten přístroj vzniká, že jo, tam je prostě, je tam plast, jsou tam nějaký kovy, je tam prostě spousta látek, který je potřeba někde vytěžit, pospojovat, přetahuje se to přes celou planetu, ta čtečka má nějakou životnost, takže vlastně to taky nevím. Ale rozhodně to není bez škodlivého dopadu. Jo, myslím si, že základ je kupovat si to, co mám pocit, že opravdu potřebuju. Mm-hmm. Jo, a čím méně budeme kupovat, tím líp, čím víc ty věci dokážeme vlastně udělat sami, získat z druhé ruky, své pomocí, výpomocí, tak tím líp, i když vlastně z pozice jednotlivce tyhle ty věci stejně moc nezměníme, neovlivníme, že ty změny je potřeba udělat systémově. Mm-hmm. Mně k tomu hned napadá další navazující otázka z pohledu právě tý cirkulární ekonomiky. Moje žena teď hodně třeba využívá swap. Nevím, jestli znáš, je to vlastně forma vyměňování. Máme tady právě otázku, která se k tomu trochu navazuje, jestli to vlastně tenhle ten způsob toho speciálního typu, nebo tak, že se to neprodává, jestli to vlastně ve své podstatě nesnižuje nějakou ekonomiku a na tom, jestli vlastně, kdyby jsme šli všichni touhletou metodou, jestli časem bychom vlastně měli co jíst. Jak to vnímáš ty? No, co je ekonomika, víš, bychom si asi měli jako položit otázku. Je to takový to na jedné straně vydělávání peněz tím, že odjíždíme do nějaký anonymní korporace, kde nevíme, co děláme pro koho, a na druhé straně za ty vydělané peníze si kupujeme věci, které ve valné většině případů nepotřebujeme, protože manipulativní reklamou nám vzniknou stuže potřeby. Kupujeme si věci, které vlastně nevíme, kdo vyrobil, za jakých podmínek, jak to zničilo přírodu. Je tohle ekonomika? Pro mě ne. Pro mě ekonomika v původním smyslu slova z řečtiny hospodaření domácnosti. To je pro mě ekonomika. A pokud se podívám takhle na ekonomiku, tak vím, že
Mě nejvíc těší si to, co potřebujeme udělat sami v rámci rodiny, v rámci sousedské komunity. To znamená, že daleko víc, než že bych chodil někde s penězma si nakupovat něco u cizích lidí, tak jdu za rodinou nebo za sousedama, pěstujem si třeba jídlo, vyměňujem věci, nakupujem ve velkým. A takhle, když nakupujem ještě, tak se snažíme nakupovat. Máte vlastně dva trhy. Volnej, takový ten anonymní, kde vlastně nevím, co kupuju od koho pořádně, kdo to vyrobil, a pak komunitní, kde vlastně já nakupuju u lidí, který znám, který tu věc vyrobili způsobem, který mě je blízký. Tak o to se snažíme my. Snažíme se hodně přemýšlet o tom, co opravdu potřebujeme a to, po čem pouze toužíme. A myslím si, že důležitý princip, na kterým stavíme, je, někdo tomu říká vědomá skromnost, že toho vlastně moc nepotřebujeme. A tím pádem snižujeme naši potřebu vydělávání, to znamená odjíždění někam pryč mimo domov nebo čumění do počítače. O co víc jsme doma, o to víc můžeme být se sousedama, vzniká sociální kapitál, z čehož plyne nějaká důvěra a vlastně máme bázi pro tu spolupráci a pro tu skutečnou ekonomiku. Je mi rozumět trošku? To znamená, já vlastně vidím jako odpověď na řadu našich problémů lokalizaci. To znamená, že my najdeme správnější míru mezi globalizací a lokalizací a vrátíme se vlastně s našima životama zase zpátky tam, kde máme adresu, což že dneska ten problém je, že většina z nás bydlí někde obklopená cizejma lidma, protože ty životy vlastně máme jinde. V covidu čumíme do obrazovek a jsme spojení s lidma někde prostě po vlastně často celý planetě a mimo covid se dáme od pondělí do pátku do auta a odjíždíme někde do nějakých těch velkých centralizovaných firem a jiných organizací, kde prostě si vyděláváme pak na nějaký věci, které zase utrácíme u těch velkých centralizovaných firem, což je pak ještě průser pro nás, pro všechny, protože ty peníze nezůstávají doma, ale odjíždějí někde dost často na nějaký offshore účty a my z toho vlastně, co se týče veřejných financí, nemáme nic. Super, díky moc. Jak koukám, že už se dostáváme přibližně asi do půlky, takže určitě pokud můžete pokládat otázky, určitě ještě pokládejte do komentářů. Já koukám, že hned tady máme další, takže já bych tě poprosil, Ondro, jestli můžeš položit tady otázku přímo od Ren. Ondro, teď tě neslyšíme, asi jsi stlumil mikrofon. Já to tady. Tak, Ren zdraví a prosí o tipy, jak může mít víc regenerativní podnikání OSVČ, osoba samostatně výdělečně činná, nejen firmy. Nebo jak konkrétně žije a podnikáš ty? Tomáš. Já bych asi se vrátil k tomu, co už jsem říkal. Myslím si, že čím víc se napojíme na svý tělo, tím víc je odpověď na tuto otázku jasná. Protože já najednou vím, co mám dělat. Já cítím svý poslání, znám svý povolání a vím, co mám prostě řešit. A nějaká regenerativnost potom je prostě zřejmá, protože já nechodím někde do anonymního prostředí vydělávat, ale prostě, já nevím, dělám s dětma, věnuju se jídlu, věnuju se zlepšení svý čtvrtě a tak dále. A aby to bylo možné, to napojení, tak si myslím, že je nutné zastavit, což je v naší výkonové společnosti problém. Že jo, možná covid byla obrovská příležitost se zastavit. I když nevím, jestli jsme se dokázali zastavit, že jo, protože jsme dost často, když nás něco zastaví, tak vytáhneme placku a zase se nám myšlenky zrychlejí. To mně prostě přijde důležitý. No. Spíš než dávat nějaký návody na to, jak podnikat regenerativně, tak si myslím, že je potřeba začít poslouchat svý tělo, který mě vlastně přes pocity, přes emoce říká, co mám dělat. Myslím si, že pokud to hledám, co mám dělat, jestli mám podnikat teda více regenerativně, nebo čemu se mám vůbec věnovat, tak je potřeba hlavně jít do nějakých nových situací a pak sledovat to tělo. A to tělo mi to nahlásí. Z něčeho mi je dobře v břiše, z něčeho mi je blbě. Když mi je dobře, šel bych zatím, když mi je blbě, tak bych si zamyslel, čím to je, že mi je blbě. Já bych to prostě zreflektoval a šel bych dál. A když člověk to tělo poslouchá, tak se tam prostě dostane. A nemusíme vlastně tyhle ty debaty pak vůbec víc, protože to je jasný. Problém vlastně, proč my tyhle debaty potřebujeme, že jsme odpojení. Jak už jsem říkal, od sebe, jeden od druhého, od práce, od přírody. Mm-hmm.
Super, díky moc. Já bych chtěl ještě taky zmínit, že tenhle ten rozhovor taky ve spolupráci s skupinou, která se jmenuje Podnikatelé a živnostníci, má tam dohromady asi 30 tisíc podnikatelů. Určitě to je zajímavá skupina, kde právě mezi sebou si vyměňují různé zajímavé zkušenosti, živnostníci a tak. Určitě vám to dáme do komentáře. Skupina začínala asi se 100 členama a nyní má asi kolem 30 tisíc členů. Takže určitě se to vyzkoušíte. My tam dlouhodobě koukáme, takže díky moc. To je jenom taková krátká vložka. A mám tady hned další otázku. Pavle, jasně. Můžu ti, promiň, že ti skáču do řeči ještě, než jsme se do tohoto hovoru pustili. Tak jsme se bavili vlastně o penězích. Bavili jsme se o tom, že spousta lidí vlastně dojde bodu, kdy zjistí, že dělá něco, co je vůbec netěší, vyprdnou se na to, dají výpověď a odejdou dělat něco, co je baví. A já jsem říkal, že jsem potkal už příliš lidí, kteří vlastně tohleto udělali a pak se vlastně s pokorou po půl roce, po roce, po dvou vrátili někde do nějaký korporace, začali vydělávat. A pokud se tady bavíme o podnikání a vlastně o tom, aby člověk dělal, co ho těší, co druhým prospívá, což si myslím, že je podstatný pro život, že pokud dlouhodobě děláte něco, co vlastně druhým neprospívá, tak vlastně máte prázdno v sobě. Nemůže vás to těšit a celý ten život stojí prostě za starou belu. Ale aby to bylo možné, protože žijeme v nějaké společnosti, v nějakém kontextu, kde prostě máme, řekl bych, prakticky všichni nějaké složenky, tak řekl bych, že prachy musí být na prvním místě, že je potřeba se nejdřív, ze všeho nejdřív zamyslet, z čeho já vlastně poplatím to, co mám za peníze. Jo, někdo má hypotéku, někdo, že jo, většina z nás platíme za elektřinu a plyn a nějaký odpady a někdo má auto. Takže tohle je potřeba vymyslet. A těch modelů potom, jak se pustit do toho, co člověka těší, je mnoho. Že jo, dá se snížit úvazek třeba v nějakém tom zaměstnání. Nebo naopak dá se třeba máknout 2-3 roky a vydělat velký peníze, protože takový to, kdy člověk dělá něco, co ho opravdu těší, co je druhým prospěšný, dost často je to míň honorovaný, nebo to honorovaný není vůbec, že jo? Nebo to trvá, než prostě člověk vymyslí, jak do toho ty peníze dostat. Tak tohle jenom s dovolením jsem potřeboval říct, aby bylo jasno, že prostě není černobílej svět, kde na jedné straně je něco, nějaký blbý zaměstnání, s kterým třeba utíct, a pak je to krásný, kdy budeme všichni dělat, co nás těší, že prostě je mnoho odstínů šedi a mnoho cest, jak se k tomu dostat a všichni jsme v nějakým tady jako kontextu, kdy prostě snadno člověk udělá fráju, ale složenky je potřeba zaplatit. No. Mm-hmm. Promiň. V pohodě, díky moc, to je super, že to právě k tomu dodáváš. My teda máme hned další ještě otázku a to vím, že ty právě hodně, hodně cestuješ a to je právě zajímavá otázka, jak vůbec udržitelně nějak cestovat s rodinou, protože vím, že ty máš dvě dcery. A jak to třeba konkrétně řešíte vy? No, dobrá otázka. Myslím si, že ježiš, to je jako veliký, jo, že možná je to jako s těma knížkama. Jo? Já si koupím knížku, protože ji skonzumuju, anebo si koupím knížku, protože mi otevře oči, něco nastartuje, pomůže mě vlastně jako dostat se dál a být prospěšnější ostatním. To je s tím cestováním, já můžu jít někde na dovču si dáchnout, protože jak teďka slyším v covidu hodně kolem sebe, slyším, že už to lidi nemůžou vydržet a že musí jet na ten Zanzibar nebo na ty Kanáry. Tak to mi přijde jako na prd dost, no, jako že odlítnout si někam na 14 dní někde do Egypta, jo, to je jako na houby, no, jako že žijeme v době, kdy se to dělá, je to legální, pro spoustu lidí už to není morální, Tak si myslím, že to je na svědomí každého z nás. Jo. Pak si myslím, že když už bych letěl, my teda jakoby teď jsme ve fázi, kdy právě já už mám jako problém líst do letadla. A když už bychom někam letěli, tak by zatím musel být nějaký studijní projekt a muselo by to být nadlouho. Máme teď, že teď jsme v covidu, nikam nejezdíme, sedíme už tady, já ani nevím, kolikátýho je a jak dlouho už tady jsme zavřený. Ale máme takovou jako vysněnou cestu, holkám se líbilo v Japonsku a chceme jet do Japonska vlakem. Já jsem vlastně v roce 2011 jel s rodičema až vlastně do Vladivostoku a vím, že se prostě z Prahy do Japonska dá dostat tak, že jedeš Moskva,
Vladivostok, tam jede trajekt do Jižní Koreje a trajekt pak jako do Japonska. A vlastně do Asie se dá nádherně dojet vlakem. Jo, takže tohle by třeba byly modely takový ty jakože globální a jinak si myslím, že je spousta zajímavých možností i že jo, do Maroka se vlastně dá dojet taky jako velmi bez lítání a že jo, do Severní Afrika, vlastně Afrika vůbec je komplikovaná. Ale cítím, že jsem prostě na nějaký jako křižovatce. Každopádně málo co dovede tak otevřít oči jako pobyt v cizí kultuře. Málo co dovede tak moc rozbít mýtus svobodné vůle, což je něco, co prostě potřebujeme pochopit v naší společnosti. Jako to, že přijedete třeba do té, já nevím, ta muslimská kultura je třeba nádherný příklad, jak tam vlastně člověk třeba vůbec nechlastá. A teď najednou jste v Čechách a v Čechách není možný nechlastat, protože první otázka, když se s někým sejdete, tak je, co si dáme? Pivo, víno, tvrdej. Jo, když se podíváte na Vyprávěj, můj oblíbený seriál, tak jestli jste to viděli, jak tam furt tahají to pivo z té ledničky vlastně v každém dílu, vlastně jako basu piv vytahají a kafe, furt dáme kafe. Tak pak přejedete do kultury, kde se kafe nepije třeba, nebo chlast a teď vlastně vidíte, jak moc nás ovlivňuje ta kultura. A to je tak oči otevírající, že já nic prostě lepšího neznám. Takže bych jako by to doporučil všem, kdo můžou, ale jako to lítání je opravdu jako špatně. No. A vlastně další aspekty, že jo. My vždycky, když někde jsme, tak se snažíme jezdit vlastně veřejnou dopravou, že jo, takže jako nepůjčovat si auta, hotely, že jo, těch aspektů je hodně. No. Já vím, že i ty vlastně si měl auto, nebo jste měli rodinný, z toho myslím si prodali, že jo, a teď vlastně taky fungujete nějak bez auta, taky to vlastně funguje, že jo. Přece jenom jako Praha je asi jedno z nejlepších měst z pohledu nějaký městský hromadný dopravy a z pohledu toho se vůbec nikam dostat. Jo, je to jako obrovský experiment. Já svý rodině děkuju za to, že do toho se mnou šli, protože já jsem je do toho trošku natlačil. Ale Praha, vlastně jsme ho vůbec nepoužívali v Praze. To nám to tady stálo v garáži. Pak po takových těch hlavních tazích, jako vlaky fungují fenomenálně, že jo, tady po Československu nebo po Evropě, vlastně máme kamarády v Holandsku, tam se krásně dostaneme vlakem vždycky. A blbý je to, když se člověk doje do nějaký vesničky, tak to jsou jako opravdu zážitky občas, no. Tady jako tady Černý most, autobusové nádraží, já jsem se tolik naučil za to, já jsem tak vděčný těm svým holkám, že jsem třeba, to je 2 roky třeba, nebo to muselo být před covidem, 2 roky naspátek, já nevím, jestli se tam něco změnilo na autobusovém nádraží Černý most. Já jsem si přišel jak někde úplně jako v nejchudší zem světa, popsal jsem to do nějakého blogu, jo. To byl tak zoufalý zážitek, brečel jsem z toho. Pak tady teďka na Šumavu jsme jeli z ženské domovy, jak to je taky vlastně podobný nádraží, vlastně jak vypadají. No, na Knížecí, tak? Jak vypadají autobusový nádraží v Česku? No, to je jako... No, tak jako... Je to špatný, no. Já koukám, že hned tady máme ještě další otázku. Ondro, tě poprosím od Pavla Pádeckého. Určitě. Ještě než tu otázku přečtu, tak jsem ještě chtěl Tomáše doplnit, že jedno z nejhorších autobusových nádraží, který jsem zažil, tak byla teda Zvonařka, ještě před rekonstrukcí, Zvonařka v Brně. To byla fakt jako katastrofa vůbec tam nějakým způsobem jít a vůbec tam pod těma obrovskýma betonovými nebo respektive ocelovými tyčema bejt. No. Tak. Tam si ale myslím jenom jako tečku ještě, aby jsme jenom nebrečeli, že je to jako špatný, tak ono samozřejmě když to porovnáte se Spojenýma státama třeba, tak ta naše veřejná doprava je fenomenální, jako je skvělá, ale že jo, je potřeba, aby jsme si ji bránili a aby jsme po našich zastupitelích požadovali, aby vlastně jako neubejvala, aby se spíš rozšiřovala, aby jsme neprotěžovali prostě individuální automobilismus, což je vlastně jako politika od začátku 90. let, ale aby jsme si dokázali uvědomit, že ta veřejná doprava teďka, že jo, v době klimatické krize ještě o to víc, je prostě jako šíleně důležitá. Takže jo, aby jsme jenom si tady nepoplakali, ale že je zatím hromada práce, kterou prostě musíme udělat v tom tlaku na naše zastupitele. Super. Souhlas. Tak a máme tady otázku od Pavla. Tome, rád bych se zeptal na dvě věci. Za prvý, jak v této době zvládat work-life balance
A za druhý setkal jsem se s lidmi, kteří v dětství neměli nikdy moc peněz a přijde mi, že se v pozdějším věku stále snaží jen slepě vydělávat peníze, které následně rozhazují kolem sebe a dopřávají si to, co v dětství nebylo možné. Jak by si přenastavil tenhle ten mindset a trauma z dětství? Tak to vememe od konce. No, asi bych zase zopakoval, co už jsem říkal. Jakýkoliv trauma z dětství je potřeba, pokud se člověk teda rozhodne, jo, se neuchlastat, nebo neupracovat, nebo nezabít, což je často důsledkem traumatu z dětství, tak je nějaký sebepoznání. Prostě pochopení toho, jak já funguju, co já vlastně potřebuju, kdo jsem, proč žiju, proč mám ty určitý závislosti, proč potřebuju se blejskat v očích druhých, ať už je to tím, že vydělávám prachy, nebo se snažím být chytrej, nebo se snažím být někde v nějakých žebříčcích. Jako těch modelů, který nám konzumní společnost nabízí, je nespočet. A vlastně profituje z toho, z té naší odpojenosti, z těch našich traumat. Nebýt té odpojenosti, nebýt těch traumat, tak se konzumní společnost sesype jak domeček z karet a my zase začneme žít, místo toho, že dneska na život jenom vyděláváme. Tak to bych k tomu řekl já, sebepoznání. A těch cest jsou miliony. Že jo? Já jsem teď po 15 letech jsem objevil konečně meditační techniku, která mě sedla, védská meditace. Doporučuju všude, kudy chodím. Dvakrát denně si sednu na 20 minut. Neuvěřitelně vlastně, že jo, meditace je pravděpodobně nejstarší technika, kterou lidstvo vynalezlo. 5 000, možná 7 000 let stará k tomu, aby člověk vypnul myšlení a napojil se na sebe, na tu svou bytostnou podstatu a vlastně zaslech tu svou duši. Tak tohle bych doporučil. A work-life balance, já vždycky, když slyším, tak se jako otřepu a vyděsím. Přijde mi to takový jako starý personalistický termín. Nezlobte se. Který vlastně jenom ukázkou toho, jak my jako přemýšlíme, že vlastně hákujem a pak žijem. Ale já si myslím, že máme vlastně jako život. Jehož klíčovou součástí je práce. Ale to pouze v případě, že práci pojímáme jako tvorbu. Pokud skočíme tady na špek tomu systému, pokud projdeme českým vzdělávacím systémem, který nás vlastně pracovat odnaučí, to znamená nás to odnaučí tvořit, což je velký průser, protože tvor je člověk tvořivý, když netvoří, tak je v pytli, a naučí nás hákovat, to znamená dělat něco, k čemu nemáme vztah, výměnou za nějaký prachy a vidinu povýšení, tak pak logicky skočíme personalistům na tyhle ty work-life balance modely a blbosti a jsme v pytli. Tak to bych k tomu řekl, ale jinak je to samozřejmě komplikovanější. Všichni se snažíme vykonávat nějakou práci, každý máme nějakou obživu. Já bych řekl, že to je úplně jako separé téma, na který já neumím odpovědět jednoduše. Jo, a sám se s tím peru tady jako s čuměním do kompu, kterýho já mám hodně. Že jo? Moje práce je vlastně to, že píšu především. A nebo jsem s lidma. A v době covidu vlastně jsem s lidma, takže čumím do kompu. A vlastně to řeším tu rovnováhu, ale ne už práci a život, ale rovnováhu, tak vlastně já jsem si cíleně musel vytvořit fyzickou práci, takže jsem si vytvořil zahradu a pěstuju. Snažím se mít nádobí rukama. Domluvil jsem se doma, že peru třeba. Předpěstovávám si tady peru, to znamená, že fyzicky vemu prádlo a teď ho dám do pračky a pak ho pěším. Předpěstovávám si tady rostlinky, fermentuju různou zeleninu, peču chleba, sousedům tady pomáhám, chodíme tady budovat různý protipovodňový opatření, klestíme tady cestu. Prostě spousta fyzické práce, které mě pomohly vlastně od toho mýho sedavého povolání získat lepší rovnováhu. A to je jenom čistě vlastně v té fyzické rovině. A těch rovin je mnoho, tak aby člověk byl nějak jako, ale zase si myslím, že to tělo nám tohle řekne, že jsme mimo rovnováhu. Že to, mně se třeba tady v nose dělá takovej jako herpes třeba a vím, že jsem mimo, že jsem prostě přetažený. Nebo když začínám pít kafe, nebo blbě spím a to jsou všechno signály, které musím poslouchat a když je neposlechnu, tak prostě pak onemocním. Mm-hmm. OK, mě právě hned na to napadá, jaký třeba ty máš další nějaký plán. Vím, že ty máš těch projektů rozjetých spoustu, ale je něco, co jako chystáš, co by mělo nějak posunout ještě, nebo to by mě zajímalo, kam vlastně míříš teď?
Bože, to je otázka. No já než jsme začali, vy jste se mě ptali, jak se mám, a já jsem vám říkal, že jsem utrápený, protože mě marodí táta, takže já vlastně jako, já jsem teď vlastně jako utrápený, a to z toho, že prostě jako mýmu blízkému člověku není dobře. A pak za, teď je 6. května, za 20 dní mě bude 50 a já to začínám vnímat jako takový jako předěl, kdy se z nějakého nahánění nějakých vnějších cílů vlastně vracím k sobě. Už to pozoruju nějaký jako rok, dva. A vlastně i jak jste si povídali o tom, jsem si povídal s tím Mikim, s těma klukama, tak tam vlastně tenkrát jsem taky mluvil o tom, že pro mě vlastně je klíčový obyčejný život. Že já se vlastně snažím žít, kde bydlím. Je pro mě důležitá blízkost jako se sousedama, s přátelema a s rodinou. A tak, no. Ale zase to není černobílý, jako by velký smysl mi dává projekt Slušná firma, kde teďka dokončujeme novou generaci webu, budeme se snažit vysvětlit historii firmy, její evoluci, nutnost tu evoluci uspíšit, budeme se snažit vysvětlit, jaký alternativy vidíme dnešnímu podnikání, mluvíme tam o tom, jak funguje ekonomický systém a jak vlastně vzniknul kapitalismus, jaký má kořeny. Protože náš ekonomický systém je kapitalismus, taky potřeba si říct. Je to něco, o čem vlastně se... co to byl Pán prstenů, jak se tam nemohlo mluvit o tom Darebákovi? Vzpomínáte? Nebo co to bylo za film? Voldemort. Harry Potter. O Voldemortovi se nemohlo mluvit, že jo? No tak kapitalismus je náš Voldemort. O něm se nesmí mluvit vlastně. Pokud začnete mluvit o kapitalismu, tak, že ho jako vzýváte, že to je jako dobrý, tak jste pravičák, a pokud začnete kritizovat, tak jste levičák, neomarxista, a vlastně jsme vůbec někam neposunujeme v té diskuzi. A vlastně ten náš operační systém, že to je něco vlastně, když si představíte komp nebo mobil, tak zatím je nějaký operační systém, to všichni víme, který vlastně v různých verzích se aktualizuje, aby vlastně ty apky mohly jakoby fungovat líp. Ale my ten náš operační systém už 500 let jsme neaktualizovali. Vlastně on je furt stejný. A pozoruju na západ od našich hranic, že ta diskuze, řekl bych, od finanční krize, možná od roku 2001 už to začínalo, od roku 99, jako pomaličku probublává, ale u nás ještě není. My prostě furt nějak jsme jako zatvrdli v 90. letech a máme pocit, že jsme prostě na vrcholu vývoje. Tak tohle my se budeme snažit vysvětlit, čeká nás spousta osvětové práce a na to já se docela těším. Ale zas, jak říkám, snažím se hledat nějakou jako rovnováhu mezi tím, abych prostě si žil ten svůj obyčejný život a zároveň abych přispěl té slušné firmě a vlastně těm projektům, který z toho plynou. No. Super, já myslím, že hodně, hodně přispíváš a ono někdy, když člověk je v tom postupně, já jak tě pozoruju dlouhodobě, tak si myslím, že té práce za tebou je hodně. Takže já koukám, že máme poslední už asi minutku, dvě. Máme tady úplně poslední otázku. Jestli tě, Ondro, můžu zase poprosit? Určitě. Ahoj, Tome, dokázal bys říct třeba tři principy, jejichž integrování do provozu firmy obecně vytvoří největší efekt na udržitelnost. Kontext, často se s velkou slávou zavede nějaká maličkost typu kovové brčko a věci typu všichni jedou autem, lidi nenapadne řešit. Já bych si asi položil otázku, proč. Možná jenom zopakuju, co už jsem říkal. Jako proč to vlastně dělám? Proč podnikám? A proč žiju? Myslím si, že ryba smrdí od hlavy, takže tohle si musí položit zakladatel, majitel, nebo prostě kapitán, nebo kapitáni, jak už to tam je udělaný, nevím. Ale prostě potřebujeme tyhle ty obyčejné dětské otázky. Jo? Jako proč vlastně žijeme, proč to děláme? A na to potřebujeme čas, potřebujeme si sednout, potřebujeme ticho, že jo, a zase lidstvo vlastně za svůj dlouhý vývoj už na to má techniky, že jo, lidi za tichem odcházeli do kláštera, chodí se na poutě, moderní je teďka tma, že jo, jako vody do tmy, existují půsty, já jsem zmiňoval meditaci, jo, že těch metod, jak vlastně zastavit, abych já uslyšel to svý proč, ono to nemůže být hlavový totiž, že jo, to nemůže být jako, tohle zní dobře, tak bum, prostě a dáme si novou vizi a jedem. To prostě musí přijít zevnitř, to prostě člověk musí jako uslyšet v sobě.
A kovový brčka, přesně, to jsou takový ty jako moderní, vlastně nešťastný věci, z kterých já brečím, protože je to, jako spadá to do kategorie greenwashingu, dobrovošingu, pinkwashingu, whitewashingu, artwashingu, těch washingů, neboli předstírání, že vlastně ten podnik něčemu prospívá, když vlastně ta podstata biznisová je škodlivá. Tak to, jestli je něco škodlivého, tak je to tohle, protože to pomáhá vlastně... Když to jako odvádí pozornost od té podstaty a neumožňuje nám to pochopit, jak vlastně ten svět funguje a my vlastně ztrácíme drahocenný čas k tomu, aby jsme vlastně pochopili, co se děje a pohnuli se dál. Takže díky moc, Tomáši. Já děkuju, také děkuju. Přeju, ať se ti daří a třeba se někdy potkáme v Modřanech na nějaký akci, vím, že tvoříte, nebo až se to trošku rozjede, tak tam tvoříte různý Zažít město jinak a tak, takže já se na to těším. Modřana, já tam se určitě podívám. Tak jo, tak díky moc, hezký večer a díky moc samozřejmě i všem za otázky. Děkuju. Tak jo, ahoj. Hezký večer. Ahoj.